Dopravci v pražské integrované dopravě začali s výraznou obměnou svých vozových parků. Například v Praze dopravní podnik zařadil do provozu Subrusonový model Iveco Streetway, tedy kloubový autobus o délce 18 metrů. Dopravní podnik autobusy převzal od společnosti Iveco již v dubnu. Nicméně do provozu s cestujícími vyjeli až teď v září. Důvod? Technické nedostatky vozidel. Jejich první vypravení podle výsledku akceptačních procedur předpokládáme v průběhu května. Hned po dodání se ale na vozidlech začaly objevovat problémy s ovládáním dveří. Dopravní podnik byl tedy nucen zahájit reklamační řízení. Autobusy tak stály od dubna na ploše garáže Hostivař. Tento nedostatek řešíme v rámci standardního reklamačního řízení. Nicméně z důvodu bezpečnosti cestujících nebudeme tyto vozy uvádět do provozu do doby, než výrobce detekované závady vyřeší. Poprvé do provozu s cestujícími tak vyjeli až 14. září, tedy o 4 měsíce později, než byl plánovaný předpoklad. S autobusy od francouzského Iveca mají problémy i další dopravci v PIT. Například společnost ČSAD Střední Čechy pořídila 12-metrovou variantu Streetway. Problémy především v motorové části. U krátké 12-metrové varianty, kterou nyní nalezneme na autobusových linkách 103 nebo 110, je problém především s motory. Nový vůz nešel nastartovat a výsledek? Dva zrušené spoje a náhrada po zbytek dne. I přesto společnost Iveco dlouhodobě boduje a dopravci stále nakupují nové vozy této značky do svých flotil. Důvodem je především nízká cena a dostupnost daných vozidel. Nejrozšířenějším typem je stále řada Crossway, kterou nalezneme na příměstských linkách. I zde jsou ale nedostatky. Například společnost ČSAD Polkos bojuje s elektronikou, a to i u vozů jen několik měsíců starých. Podobně je na tom i Arriva. Pražský dopravní podnik navíc letos vysoutěžil další várku nových autobusů, opět kloubových. Celkem se má jednat o 140 nových hybridních autobusů, kde výběrové řízení opět vyhrála společnost Iveco. Porazila tak společnosti SOR nebo Solaris. Konkrétně má dodat model Urbanway 18 Hybrid. Dopravní podnik tak bude první dopravce v pražské integrované dopravě, který bude takové autobusy zařazovat. Celkem došlo v minulém roce k podepsání tří rámcových dohod mezi Ivecem a dopravním podnikem. Jedná se o dodávku celkem 10-15-metrových crosswayů, které již teď nalezneme především na linkách Airport Express, 143 kloubových streetwayů, ze kterých je zatím objednáno 41 kusů, a 100 kratších 12-metrových streetwayů, kterých je objednáno 44 kusů. Celkem se tedy bude jednat o 394 vozidel Iveco, které postupně nahradí dosluhující SORy z let 2008 a 2009. S obměnou vozového parku v pražské integrované dopravě můžeme počítat i nadále. Důvodem jsou především nové smlouvy ve Středočeském kraji, platné od dubna příštího roku. Michal Makl a redakce Metrobus.